Čau, tady Filip a Dan. Pojďme se podívat, co se dá všechno zažít na Mělnicku a Kokořínsku. Jdeme na to. Začneme na Mělníku, královském městě, které proslavil soutok Labe a Vltavy. A hlavně víno. Pojď se mnou ochutnat. Tady vědí, jak spojit dobré víno se zážitkem. Tak na zdraví! Hele, Brloch, tady žije němý medvěd. Jako cirkusovej? Ne, pivní. A k tomu masíčko. To je žrádlo. Teď ti zase něco ukážu já. Zoopark Zelčín. Mají tu super trampolíny a fakt přítulný zvířátka. A surikaty. Tak popojedeme. Znáš tenhle jahodový ráj? Jednu do košíku a jednu do pusy. Sladší jahodu jsem ještě asi neměl. A co teprve ty jejich jahodový knedlíky? A děti to tady milujou. Chtěl by to schodit ty nahnaný kalorie. V mlékojedech to půjde samo. Šlapadla, koupání, beach volejbal a pak za odměnu beach bar. Koukám, tady to fakt žije. A jestli chceš radši koupání s kapkou retro stylu, tak ve Mšeně mají tohle stylový art deco koupaliště. Za čistou vodou, s historickou atmosférou jedině sem. A když už jsi u té historie, věděl jsi, že v Sudoměři mají malé železniční muzeum? A nebo ve Lhotce tenhle hobití skalní domek? To jo, sotva se tady narovnám. Ale teďko hlavní perla Kokořínská. Bez návštěvy hradu Kokořín, jako bys na Kokořínsku ani nebyl. Co to tu trčí za vysílač? To je rozhledná, Vrátenská hora. Hele, čertovy hlavy. Tohle místo jsem chtěl už dlouho navštívit. To musela být piplačka. A kde jinde cestu uzavřít než na Harasově. Za císaře pána tady býval hotel a dneska tady můžeš přespat v penzionu nebo v kempu. Perfektní volba. Hezčí nocleh u vody už jen tak nenajdeme. Tolik zážitků na tolika krásných místech. Určitě si Mělnicko a Kokořínsko zamilujete tak jako my. Stačí se přijet podívat.